Vítejte v Opavě, v sídle strojírenské společnosti Ostroj, která už 75 let píše historii českého průmyslu. Za těmito zdmi zaměstnává téměř 800 pracovníků. Společnost byla až donedávna centrem pro vývoj, konstrukci a výrobu důlních zařízení pro podpovrchovou těžbu uhlí. Mimo jiné se zde také vyráběly díly pro projekt Evropské vesmírné agentury, pro urychlovač částic CERN i části pro rekonstrukci vodního díla Gabčíkovo. S útlumem těžby uhlí ale nastala nutnost transformace. Ostroj se s touto výzvou úspěšně vypořádal a stal se moderní strojírenskou firmou zaměřenou na inovativní technologie a nové trhy. Dnes se pyšní výrobou automatizovaných dopravníkových systémů. Zaměřuje se na výrobu mobilního bednění pro ražbu železničních a silničních tunelů. Podílí se na vývoji univerzálního drtiče pro spalování odpadu a investoval stovky milionů korun do moderních technologií, jako je robotická svařovací linka nebo závěsová zinkovací linka. Dlouho jsme byli na jiném odvětví, v tom smyslu, že jsme dělali důlní stroje. V současné době je zvýšena poptávka na dodávku letištní techniky, transportní techniky. V rámci toho jsme museli přeorganizovat naši výrobu, aby jsme uspokojili naše zákazníky dodávkami na čas a využíváme k tomu robotizaci a poloautomatizaci v tom, aby jsme zefektivnili výrobu. Jedním z aktuálních projektů společnosti Ostroj je výroba mobilního bednění pro betonáž tunelů. Toto unikátní bednění se chystá do Norska, kde usnadní a zrychlí stavbu tunelů nedaleko hlavního města. Je to v podstatě know-how našich konstruktérů, našich techniků. My jsme dostali vlastně základní zadání, to znamená projekt toho, jak má vlastně tunel vypadat, jakou technologií se bude stavět. No a s tím, že jsme využili v podstatě znalosti našich spolupracovníků, nebo zejména našeho spolupracovníka ze Slovenska, pana Hozy Letitého, ředitele vlastně firem, které budují tunely na Slovensku, v České republice, tak dali kolegové hlavy dohromady a přišli tady s tím takzvaným zákaznickým řešením, v podstatě řešením na míru. Poprosím o zajímavosti, co se parametrů týká. Celá sestava je složená asi ze 70 tisíc dílů, celkově váží nějakých 250 tun. Ten díl vlastně je široký 10 metrů, to znamená dva díly vedle sobě budou vlastně betonovat tunel v šířce 20 metrů, výšce 6 metrů. Tímto získáte zase další zkušenosti, další know-how, takže jak chcete v tomto projektu dále pokračovat ohledně dalších zakázek, nabízí se třeba metro? Určitě se nabízí metro. My jsme byli trochu sami překvapeni, když jsme zalovili do archivu tady ve firmě a zjistili jsme vlastně, že v 80. letech Ostroj vybudoval polorazící štít pro stavbu strahovského tunelu. My chceme pokračovat dál. Máme vlastně rozpracovanou zakázku pro firmu Hochtief na první etapu stavby pražského metra trasy D, kde budeme dodávat zase podobné speciální zařízení pro betonáž jednokolejných nebo dvoukolejných tunelů, případně pro části stanic. Ostroj má mnoho projektů a prochází dynamickým růstem. Tato transformace se projevuje také na počtu zaměstnanců a jejich specializaci. Úplně nejvíc potřebujeme, ale opravdu zkušené svářeče a zámečníky a kontrolory z toho důvodu, že jak se nám trošičku mění ta výroba, tak potřebujeme jiné kvalifikace, jiné zkušenosti a jiné dovednosti. A z tohoto důvodu si snažíme přeškolit stávající zaměstnance, ti, kteří chtějí a mohou, abychom je posunuli na vyšší level a potom nabrat ty zkušené, kteří jsou na trhu práce. Ostroj je příkladem firmy, která se dokázala vzepřít těžkým časům a z útlumu těžby uhlí vzejít silnější a perspektivnější. Neustále investuje do modernizace výroby a inovativních technologií, čímž si zajišťuje pevné místo na trhu. S optimalizací výroby a investicemi do vlastní fotovoltaické elektrárny se zvládla vypořádat i s energetickou krizí a s optimismem hledí do budoucnosti. Ostroje je víc než strojírenská firma, je to symbol slezské houževnatosti.